Vaše finále dnešní vypadalo z vašeho pohledu? Vypadalo strašně, ale já jsem to bohužel trošku čekala, protože vůbec necítím výbušnost, rychlost a plave se mi špatně ty sprinty. Čím si myslíte, že to je? No, nechci to svádět na taťku, ale měla jsem trošku jinou přípravu než s panem Stradem a budeme to muset rozebrat a tak nějak zhodnotit, jestli se budu připravovat na 50, 100 nebo 200 a budu chtít trošku asi jít jinak před tím vrcholem mít těch posledních 14 dní, 3 týdny, než jsem měla teďka. Takže znamená čistě jenom tu dnešní 50, jste víc spokojená s tím časem nebo s výkonem, myslím tím s umístěním? Tak s časem ani náhodou, já jsem říkala, že když půjdu na 31, takže to je strašná ostuda. Takže jo, jsem se ani nechtěla otočit na Omegu. A umístění 6. místo je super, ale čekalo se ode mě víc, já od sebe taky, no. Cítila jste nějaký větší tlak tím, že by to mohla být jediná česká medaile na mistrovství Evropy? To naštěstí vůbec ne, to jsem si nepřipouštěla. A ne, jako byla jsem v klidu před startem, chtěla jsem si sama sebe udělat radost.